Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Podzim dorazil i do našeho města a k němu patří také akce klubu českých turistů s názvem Pochod podzimní přírodou pod Krkonoší. 23. září si účastníci tohoto oblíbeného pochodu užívali babího léta. Organizátoři i letos připravili několik turistických tras. Letos máme připravené trasy 10, 16 a 26 pro pěší a 30, 52 a 60 pro cyklo. Počasí nám vyšlo vstříc, i když včera trošku zapršelo. Dneska je mlha, bohužel i nahoře u Černý, kde máme kontrolu, kde máme naše dva ty. Nově máme i naše kolegyňka Andělka namalovala kamínky pro děti, dětskou trasu, kdo půjde, tak jsou na tom houby. Takže děti můžou rozpoznávat ty houby, takže to a to dostávají na kontrole v Černý děti. Tam je kontrola, jak už jsem zmínil, tam si můžou dát jídlo, můžou si dát jídlo i tady u Bicana. Takže jsme jako rádi, že nám tady vychází takhle vstříc. No, doufám, že i počasí se zlepší a že i bude příroda přívětivá. Připravit celou akci není jednoduché a trvá to několik týdnů. Příprava byla, jako přípravu jsme měli v pořádku. Značkaři taky to odvedli do výbornou práci, akorát si měli trošku strach, jestli ten déšť včerejší, jestli nám kapku neponičí ty fáborky, protože přece máme papírové fáborky a pak ještě vlastně třeba děcka jdou, takže nám to třeba strhávají, no nic takového se nepotvrdilo. Další bylo ten déšť, že ještě jdeme přes pole a přes louku, tak bohužel se turisti musí obrnit teplivostí, že někde bude místy báto, někde bude prostě vysoká tráva a bude prostě ta možnost, že si, když nebudou návěky, že budou mokrý nohavice a boty. A jako s tím se musí počítat, když jdou na pochod a ten pochod i tak si myslím, že budou spokojený, že budou venku, budou v přírodě na čerstvém vzduchu. Slavnosti vína v Hostinném patří už pravidelně k začátku podzimu. Tak jako v předchozích ročnících se však nejedná jen o ochutnávku produktů od moravských vinařů. Náměstí pod Obry ožije také hudbou. Odpoledne hrál na náměstí Tomáš Turek a večer si mohli návštěvníci zatančit ve sklípku. Přijeli jsme sem k vám z Jilemnice, kde provozujeme vinotéku a vlastně zastupujeme zde vinařství z Velkých Pavlovic, kteří vinařství Krejčeřík a vinařství Mikulica a vlastně zastupujeme teďka v téhle době, kdy vlastně tady nemají čas, je vinobraní, takže v podstatě tady vlastně zaskakujeme, no, tak nějak. Nabízíme tady teda burčák, bílý, červený a vlastně přívlastkový, jakostní vína i samozřejmě stáčená vína. Zajímalo nás, co návštěvníkům nejvíce chutnalo. No asi teďka z začátku samozřejmě burčák, potom teda vlastně i ty vína chtějí lidi ochutnat, že jsou to vlastně vína ročníku 2022, každý rok se obměňují, takže každý chce ochutnat vlastně ty nové ročníky. Milovníci vína se zajímali také o kvalitu letošní sklizně vína. Letošní sezóna zdá se pro vinaře na Vinohradě samozřejmě si myslím dobrá. Někde teda to prošly kroupy, ale jinak si myslím, že kvalita hroznů a kvalita moštu bude skvělá, takže se můžeme těšit na nová vína vlastně ročníku 23. No. První říjnový týden bude v Hostinném týdnem seniorů. Tato oblíbená podzimní akce začíná v úterý 3. října od 9 hodin na náměstí měřením krevního tlaku a cukru v krvi i dalších zdravotních testů od studentů z místní střední odborné školy. Ve středu je od 14 hodin v Národním domě připravena přednáška KRNAP s názvem Všechny cesty vedou do Krkonoš a ve čtvrtek v domě s pečovatelskou službou zaspívá harmonikář známé písničky. Týden seniorů bude zakončen sportovním dnem pro všechny 65+ v městské hale. Podzim bude v Hostinném také ve znamení kultury. Divadelníci z Červeného kostelce nás navštíví 15. října. Předprodej vstupenek už probíhá v informačním centru.